nedělu. Já mám za sebou 3 pokusy o stoupnutí. A doufám, že to je pokus, kdy teda už snad se dostanu z prchy výjde. Takže počkám, až jako ta papačka dojde do vizita. A řeknu mu teda co a jak. A snad už to bude jenom lepší a lepší. Ráno to bylo strašný včera. Takže ještě se nedokupí a budeme spolu. A jako máme mlahu. Zatím teda mám na standard zadarmo. Tak, už tady máme pondělí. Mluvám se za prst. Zkouším teda ten rozpoznaj od Hypu. A musím říct, že jako co dá se barva takový zvláštní. A tady mám teda ještě nemocniční, takže musím hodně pít. A před chvilkou jsem právě se byla podívat za klukama a odstříkala jsem zhruba si tolik, jestli to je na dávky tady, tak jednu teda tu dávku. A což jako oproti včerejšku, kdy tam byla jenom tady taková kapička, co neměla cenu tam nosit, tak je to veliký pokrok. A doufám, že dneska už se nám uvolní ten nadstandard a půjdeme konečně vedle a budeme spolu, protože už chci být s ním. Tak, už jsou na nadstandardu po hrloze a teď čekám, až mě dovezou ty moje miláčky konečně. Vy si dáte tady píré. A už mám mít docela hlad, dodal, co bude na oběd. A velká vizita stále někde, tak já nevím, jako, co se dneska děje. Je tady teda i televize, ale upřímně nevím, jestli budu mít televizi čas. Ole. Tak, já mám přebaleno, nakrmeno, uspáno. Samozřejmě za pomocí sestry, protože tady s tím lidem ještě dobře neumím. Ale konečně si dodat oběd a pak jdu spínkat v uvozovkách, jdu si prostě odpočinout. Akorát teda upřímně nevím, jestli zvládnu noc. To se mám teda ještě promyslet. Nebo promyslet, prostě to zkusit. A buď to půjde, nebo to nepůjde. Ale upřímně, když je mám tady, tak je mi jako líp. A jsou taková klidnější. Teď se jdu podívat, co mám na druhý. Mám se bát. Polívka samozřejmě studená. Co to je? Zajímavé. Jinak měla bych hodně pít. Ani ta polívka mě nějak nejede. Celkově po té sekci je pořád jako nějak tíně a hlavně teda, když stoupnu, tak mám pocit, že se mě všechno navalí dolů a i to, co tam nemá. Hrozný. Ale teď ten pokoj je pěkný. A máme tady úterý, je to čím dál lepší. Je teda jako... Je to prostě jiný vzor, že bych robil moc čereška. Snad se to spraví. A člověče, teď mě zaskočil jeden ze synátorů, mě vytáhl z prsa 40, protože teda živím na to, že předtím vlastně ani nechtěl pořádně sát, nebo kvůli práce ani nechtěl přisát, nebo nic. Chtěla jsem budu zatěžovat. Takže já jdu nakrmit toho druhého a nakrmit sebe. Dneska jsem jedla snídení až kolem 11 hodiny, takže pecka. Ale měla jsem je teda u sebe celou noc a zvládli jsme to všichni tři. Takže jako já si tleskám. No jo, už jdu na tebe, prosím tě. Dobrý ráno,
Chci říct, že dneska už se cítím mnohem líp. A už to tak ani nebolí, odkud se si jako odkašlu. Se to jako zatáhne, ale je to už taková hrůza. Uvidíme teda, co kluci. Jako za mě, já bych možná, už to zvládla, možná, nevím, nesu si jistá. Protože jsme zvládli druhou noc, paní Bravovi. A dokonce nebyly žádný vřízkoty. To si teda divím. No. Takže jdu se nasnídat. Počkáme, co řekne velká vizita. Ještě teda tady nebyla ani malá. Ani na mě, ani na děti. No čo? Má zase škytovku. A celku vyzvědovala, jestli půjdeme domů ještě tento týden, anebo příští. Ale já si myslím, že až příští. Protože se musí ještě vyřídit matrika. A opřímně, já se ještě necítím na to jít domů, protože jo, rozkouchaný břicho a celkově jako... Jasně, doma by to bylo sice pohodlnější určitý věci, ale nevím. Já se omlouvám, že se tak málo ozývám, ale prostě to víte, stvojče to má to jen tak. Tak, co dneska máme? Opět sladký kafe, jo. Tak tady to je takový jako opravdu lehoučký kafíčko. A doufám, že už tady tohle nebudu potřebovat. Tím se vlastně dokrmujou ty miminka. Vodička, já si dotknu si vod, než bude do pokojení. A opravdu potěšit, když vás tady pochválí. A v konce mi řekla sestra, že jste frajerka, že to takhle zvládáte jako po císařů. Ještě se dvěma. No, tak jednoho už mám tady koupeného. A budu je teďka se koupat. Jelikož mi ještě ten pahýlek, tak já bych si ani sama netrufil, se mám přiznám. A na velký vizitě jsme neřekli, já jsem si teda myslela, že třeba kdy by mě relativně pustili domů, ale vlastně u mě přišli. Paní doktorka řekla panu primáři o tom suk, budíka týden se po sekci. A to bylo asi vše. A teď se dívám na růžovku, no, kterou opakuju. Šílený. Jinak, co tady ocením, tak je ta lednička. Tak to máme další den. A jak vidíte, tak já odstříkávám a dokrmujem. Jsem byla tak ráda, že pouzovka jsem se rozkojila. No, jenom, že kluci se ozývají každý dvě hodiny. Já z toho hodinu jako vím věnuju, protože než jednotlivě přebalím, celkově obstarám a ještě vlastně do toho musím cvičit s obouma. A s jedným klukem musím vlastně cvičit ještě zvlášť, takže je to takový fakt hodně náročný. A s bídou na to, abych si lehla a odpočinula, tak mě zbývá tak ani na půl hodina. Takže fakt potřebuju, aby jedli co 3 hodiny. Takže vlastně musím do ní dostat 60 minimálně, abych zdržela ty 3 hodinky. V uvozovkách. Takže na osprsa, tak 50 už. 50, 40 si každý dá a pak vlastně dokrmím. Je to sice jenom 10 ml nebo 15, ale i to udělá hodně. Jinak normálně se za hodinu zbudí a chce normálně ještě jakoby na žízeň. Nebo prostě mají hlad ještě, nebo kolikrát ani ne za hodinu. A upřímně, já mám taky s ní potřeby, taky potřebuji třeba jít na záchod, vysprchovat se. I trošku si odpočinout a teď jsou nějaké 2 hodiny a to provádím, protože jsem měla do toho ještě návštěvu, ale tak když nemám návštěvu, tak se k tomu jídlu dostanu tak o půl druhý, takže půl hodina rozdíl. Jako. Co jsem vlastně teď klukům dala trošku, jak jsem tady měla tu návštěvu,
To taky kolikrát jdu promluvat až třeba za půl hodiny, za hodinu, to je taky jako zajímavý. Takže v podstatě ano, ale nekují mě. No. Oni mě tady dávají takový věci, jo, aby potřeba pořádný jídlo už. Ono je fakt, že po té sexy jako člověk toho moc nemůže. No. Já už mě nevím, co mám tady jako natáčet, protože tady je to furt dokola. Ten režim, vlastně snažím se to udržet pětkrát vlastně, pětkrát denně to jídlo pro ně. Každé tři hodinky, prostě to tak nějak je, zatím takhle fungujeme. A doma bych právě chtěla zkusit, tomu se říká tandem, mám ten pocit, že vlastně kojíte obě dvě miminka na zároveň. Tady jelikož mám jenom tu postel a teď zkusit tu jizvu nemůžu prostě do určité polohy, tak mi to prostě tady nejde, tak doufám, že doma mi to třeba půjde, až budu víc zahojená. A třeba to tam nějak vychytáme, protože tady mi to prostě nejde. Tady bohužel teda kluky kojím po jednom, protože jinak to nejde. Mluví teda jako o těch pesách. No. Ale o tom se asi rozkecám možná někde jinde, protože plánuji vlastně, jestli mi to vyjde, tak samostatný video na téma kojení. No. A jestli půjdu dom, zatím nevím. Dneska ani nebyla vizita na mě, byla vizita jenom na miminka, což mě jako úplně zarazilo. Jsem se právě na to chtěla zeptat. Tak uvidím se zítra, no. Máme pátek a po zdravotní stránce už můžeme všichni tři domů. Ale já jsem se tady ještě mluvila se sestrama, že bych se ještě chtěla zůstat podělit. Jelikož nemáme vyřízenou matriku a chtěla bych to jakoby, nebo spíše respektive, aby to manžel stihnul jakoby vyřídit a odjeli jsme z tohoto města a nemusela se semka ještě někdy vracet, protože by vlastně pro nás dojel a stejně by se musela znova, chápete, a vlastně mohl být se mnou doma a úplně se nám věnovat, protože si samozřejmě bere otcovskou dovolenou. Ale to vás asi zajímavé musí. Co by vás ale mohlo zajímat, tak je kojení. Kojím teda plně oba dva kluky, mám mlíka dostatek na štěstí. Dneska teda padla bradavka, nebo něco tam prasklo, začala mít krvácet, no ale to... S tím si musí počítat, že jo, do začátku. No. Že asi tak. A co bych vám ještě mohla říct, koupání. Jsem včera teda koupala jednoho kluka. A druhýho mi teda vykoupala sestřička. Dneska bych si teda chtěla zkusit poprvé koupat kluky oba dva. Uvidíme. No, si nenatahuje. Dobrý. A kojím teda co 3 hodiny. Klukům to takhle vyhovuje, vždycky se tak jako budijou. A kojím teda zatím tak, že nakojím jednoho. A potom nakojím druhýho, takže kremení zabere zatím tak hodinku, protože s tou výzvou a celkově jako ještě po té operaci se moc necítím, ale je to prostě pomalejší, namáhavější, je to prostě náročnější, než kdyby rodila jako spontánně. No. Po víkendu se nebude asi dít nic zajímavého a to bych se vám ozvala asi až v pondělí. Já jsem teda říkala, že se ozvu až v pondělí, ale dostala jsem se teda konečně k tomu, abych se podívala, co je v tom kufříku. A má tam být údajně lahev, tak se zvědavá, nebo aspoň kamarádka mě psala, že tam měla lahvičku a byla malá nejoblíbenější. Takže jdeme společně na to. Wow, hezky, tak co tady máme? Tady máme nějaký dáv. 50 ml, to bude asi nějaký, jo. To bude nějaký dětský sprchový gel, podle mě. To je tady nějaký letáček. Pak je tady, aha, to si přečtu. To je co? Pampers Premium Care. To jsou ty nové.
Já tam budu podle mě plený. Jo, tady. 2 a 5, no to by nám mohlo být. Tam jsou ty jedničky trošku větší, nevadí. Kdyby jsme ještě klidně zvládli ty nulky, tady máme co? Lenora. Ten, co tady máme dál, co to je? To je. Co to je? Vím, to je souladu s přírodou pro naše děti. A zdravý domov. Odstraňovač skvrn. Aha. To se bude hodit. Pak je tady rybelka. Lidská mast. Sebamed. To je sprchový gel. Batist. Suchý šampon. Tak, to je super. To je do kabelky. A posledně tady vzoreček sudokrému. Jinak je tady nějaké knížky, letáčky, koliky, něco o kolikách. Tady je asi tip na nějaký teploměr a strašáci patří do pohádek. Takový jakoby čtení. Tak jo, tak dobrý. No proč ne? No co mě teda nejvíc potěšilo, tak je ten odstraňovač skvrn a ten batist. A nemusím, myslím, že říkat, že to mám dvakrát. Máme ještě jeden. To by se náhodou někdo ptal, no. Myslím, že už jsem to říkala. Nevadí. Tak, to si teda nechám venku a jdu si to přečíst. Ano, miláčku. Jinak, kdyby se někdo ptal na potřebu plán takhle dvoučatama do porodnice, tak určitě za mě minimálně 4 balíky po těch 25 kusech. Já teda už tady doděláváme tady tyhle ty happy, které vypadají takhle. Ty lupilu jsou v podstatě stejně velký, mají taky tady ten proužek a jsou hodně širší teda, tak tyhle ty nám vyhovují víc, protože nejsou tak širokánský. A ještě teda budu mít možnost vyzkoušet, co mě dovezla kamarádka. Tak tady tyhle ty Happy Mini. Se přiznám, že ani neznám. Teď se koukám. Jo, 3 až 6 kilo, je tam 62 kusů. A potom tady máme teda ty pampersky. Na co se teda jako zvědavám, protože hodně lidí je chválí. A naopak někdo jakoby odsuzuje. Takže to je zatím všechno, co mám. Ještě teda tady máme jeden balík těch Happy. Ty nám teda zatím vyhovují nejvíc, co se velikosti týče. Ale nemůžu teda jako říct, jaký budou. Takže asi tak. No, já jsem si nechala obal, kdyby náhodou. Tady je vlastně zbytek stají z tohletoho balení. Plus teda ty 2 balíky ještě těch lupilů. A já než jsem pochopila ten princip těch plének, to vlastně funguje, že tady jak je ten proužek. Tak podle toho, jak je plína plná, tak se zbarvuje. A v podstatě porodníci po vás chcou, abyste před každým kojením převolovala, což je prostě, já jsem kolikrát vyhazovala i suchou plenu, což mi přišlo jakože škoda. A teď prostě tu plenu vyhazuju, když už je tam jako prclý a je tam trošku víc jako načúraný, protože mi to prostě přijde. Jo, mám to jídlo. Můžete. Děkuju. Mně to prostě přijde jako strašně veliká a zbytečná potřeba, hlavně co se týče těch nárazových plen. Nemluvím o tím, že jsem chtěla původně látkovat, ale já se obávám, že asi nebudu moct, nebo nebudu moct. Budu mít daleko jiný starosti, protože máme s jedným klukem nějaký, že to nebylo ortopedický problém, takže potřebujeme prostě víc klidu, ona se ještě stresovat.
teď nějakým látkováním, protože zatím prostě látkování nebude. Možná až se to spraví, tak možná potom by se začala látkovat, ale to je furt takový mufut, možná, možná. Ještě co se tak jako kluku týče, tak jeden klasika novorozenecká žloutenka. A ten druhý má teda to, ten problém, no. Ten se mě nechce moc mluvit, to je to. Uklidíme a... Jo, tady mám vlastně takovou plínku, tak vám to můžu ukázat, jak to vlastně funguje. Jo, tady jako není úplně plná samozřejmě, jo. A říká mi tam trochu prasný. Proto vycházu. Prostě... Proč bych já vyhazoval suchou plínku, jako... No, dobře. Tak. Já jsem teda ještě dostala ty hety. Měli tady nějaký ubrousky, takže jsem se taky zvědavá. Jsem dostala ten One Angelium. A tady tyhle ty lupilu ubrousky. Takový nic moc, neslaný, nemastný. Jen co se týče toho hypu, toho olíčku, tak ten je super. A nám teda vyhovuje. A teda ještě musíme mazat. Mazali jsme teda tímhle tým, ale teďkom už to klasicky masírovávám a roztuču bepantenem. Takže potřebuju. A ještě teda co dodám, tak je to, že jak můžete vidět, tak tady tyhle ty jednorázovky jsem vůbec nepoužila, protože já nevím na co. Tady takhle na tom pultu vidíte, že mám jednu. Kdyby na nevím co, tak aby se prostě tohleto nezašpinilo. A na tom mám ještě takhle plínku, kdyby náhodou bylo potřeba mýmčorat přímo jakože na to. Třeba nahý nebo prostě bez zavinovačky, tak aby naleželo jenom tady na tom igelitu samozřejmě, logicky. No, to je asi tak vše. No. A jeden opičák je zlobný s váhou. Ráno měl o 20 gramů míň jak včera. A sestřička si ho přijde teda ještě kolem páté zvážit. Říkám, kolem páté to je tak hodinu po jídle, nebo 2 hodiny po jídle. Takže to teda nevím, jako, a budeme ještě po koupeli. On se mi totiž nějak rozblinkal. No. Takže uvidíme. Já doufám, že tady nebude muset kejsnout. Jakož to si bere tu dovolenou, je to škoda. Tak, já si jdu číst, to by tak asi bylo za víkend všecko. Ježišmarja, tady ještě něco vypadlo. Třenímka, aj, já pro zdraví dítě. Tak jo. Kolikrát dobrý, že se jeden ozve a já teď koukám a nevím, který to byl. Jsem byla ještě zvědavá, otevřela jsem teda jeden tady ten balík. A tam nebyly jenom pleny, byly tam teda ještě takové obrousky, takový mini balení, jich tam teda 12. A což je super, protože my to využijeme na cestování, jelikož je minimálně jenom za týden budeme s jiným klukem na ortopedii. A tady teda takhle vypadají ty pampersky, teďkom otestuju na noc, tady jsou teda ty happy. Můžete vidět, jsou trochu delší a užší a ty pampersky jsou teda trochu širší, takže uvidíme, jak to bude líp. Jak to bude fungovat, jinak samozřejmě výřez na popík majou. A tady tyhle ty majou teda taky. Mám tak droboučky děti, že jsem musela to takhle ještě ohýbat. Takže v podstatě tohle jsem musela celý vohnout a pak teprve zalepit. To je nějaký, nevím, co to je. Takže to je jenom tak pro porovnání, takže to si dám takový sem. Tak. Nebo sem vlastně. No, nevím. Necháme tady a potom teda na večer jim to dám. Ale. Jinak tady z tohohle jsem využila zatím jenom hřebíneček. A teďko mi jenom tady odsávačku. Kleštičky jenom jednou, protože malý měl takový obrovský nehet na palcu, tak jsem mu to jakoby odstřihla, aby si to
buď to nezatrhl, nebo se nepoškrábal. No a oni, jelikož jsou 37 plus 2 narozený, tak ještě to nemají úplně jakoby venku, jak my máme normálně klasicky takhle nehet, tak oni to mají ještě takhle v té kůži. A vypadá to prostě, kdyby to bylo srostlý s tím prstem, bo ono to v podstatě je srostlý s tím prstíkem. Takže... Jo. No. Samozřejmě jsem takhle malýho. Že to byl druhý. Tak, předpokládám, že v druhém boxu bude úplně to samé, takže to otvírat teď nebudu, to otevřu až doma. I když napadlo mě, že bych si dala veškerý ten obsah do jednoho, jako těch dvou do jednoho, a to bych si do toho něco hodila, to i když jako, nevím, uvidím. Každopádně tohle mám vody úplně z internetu přes Facebook, kdyby se někdo ptal. Takže to nevím upřímně, kde se to dá koupit, ale tady vidíte značku, ale to už jsem někdy ukazovala. Takže asi tak. Jako úplně nádhera, já nemám na takový prsty ani nohy. Takže super, dneska máme úterý, jsme teda druhý den doma. A tady teda jím pizzu. A tady je jeden, tady je druhý. Tady jsou já. Já jen kdyby se náhodou našel nějaký rejpal, který bych chtěl tvrdit, že dvojčátka nemáme, že si to vymýšlím a že lžu a tak dále. Nicméně dneska mají za sebou první kontrolu kluci a všechno je teda v pořádku, až na to, že mi jeden teda v noci přestal dechat, ale jsem ho zvedla a začal popadat dech, no dobrý. Zatím se jakž takž drží, no prostě moje nervy. Každopádně příští týden nám to začne, už teda pojedeme k doktorce, poprvé vyjedeme ven a do té doby budeme hod prostě zavřený doma. Každopádně já už se cítím relativně fajn, protože včera, když nás, než nás pouštili, tak mě ještě stíli vytáhnout stají, poněvadž už to bylo 9. den. A dneska, až dneska jsme teda koupali, včera jsme prostě na to neměli, nebo spíše respektive já jsem na to neměla sílu. No, takže přemýšlím, to by bylo z tohle toho videa všechno. Já vám děkuju, že jste se koukali až do konce. Jo, musím se do toho ještě dostat. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Vy se mějte zatím krásně a čaute.